Tak myslím si, že jsme to zvládli celku dobře. Myslím si, že jako s tím Martinem ten zápas byl dobrý. Bohužel jako prostě ta koncovka nám nešla, což jako na to musíme prostě zapracovat, protože nám nešla ani s tím Žárem a teďkon s tou Skalicou jsme prostě ustřelili, najednou dali jsme 11 gólů, takže nebo kolik, takže prostě trápila nás, no uvidíme, jak to bude ten další zápas, ale prostě jako ten s tím Martinem prostě bohužel, no, prostě ta koncovka nebyla dobrá a vlastně jako neprohráli jsme to, myslím si, že to nebyl nějak špatný zápas. Určitě jsme tam bojovali, všechno tam bylo, jako otáčeli jsme to, tuším, už tak, otáčeli jsme to ne ze 3-1, myslím, dali jsme to na 3-3, pak bohužel v tom prodloužení prostě to nevyšlo, ale jako jinak pak vlastně s tom Žáru, dobrý zápas, taky jsme vlastně soupeře hodně přehrávali, měli jsme tam hodně šancí, tohle se to skončilo ten 2-0, ale prostě mohlo to být mnohem víc a pak vlastně v té Skalici to bylo vidět, no, prostě vyšel nám začátek, dali jsme tam, nevím, 2-3 rychlé góly a vlastně soupeř už pak jakoby rád si docela povolil a už ani jakoby nějak proti nám tolik nebojoval, no. Takhle bych to shodnotil. Tak na tu funkci toho kapitána se stále zvykám. Prostě je to ještě prostě něco novýho pro mě docela. No nicméně jako je dobrý, že vlastně nás tady, že to jakoby není jenom že jsem kapitán, že jsem já nějaký jako jenom já lídr. Prostě je to spíš o tom, že je nás tam prostě parta starších kluků, který prostě nějak jakoby tu kabinu jakoby dá se říct řídíme a nějaký motivujeme kluky jakoby nebo tohle co, takže na ten zápas, takže si myslím, že to je spíš o tom, že než abych jakoby byl jeden nějaký hlavní kapitán, tak spíš nás tam jakoby víc, který to děláme pospolu, takže takhle bych to asi viděl já. Takže to jako není jakoby nějaká náročná role pro mě. Řekl bych, že si myslím, že spolupracuje dobře, jako všichni kluci, ty mladí tam jsou jako snaživí, pracují na sobě hodně, takže bych řekl, že jakoby je tam je na čem stavět. Jsou sice malí kluci, ale já jako věřím, že to nebude, že jako když budou na sobě jaké dál pracovat a makat tak na tréninkách, tak jako prostě dá se říct, jak se ten konec, závěr sezóny bude blížit, jak se budou posouvat dál a dál a si myslím, že jako ten závěr jakoby toho té sezóny, že by to mohlo být úplně ideální a že by to mohlo někam víc. Tak ono, to jsou fakt jako dobrý kluci, bojovní, snaživí, chtějí pracovat, prostě je to na nich vidět, takže věřím, že to bude určitě, jak bych to řekl, dobrý, nebo jsou jako dobrý kluci, no. Určitě jdeme do toho zápasu s tím, že chceme prostě vyhrát za každou cenu. Protože hrajeme doma před našimi fanouškama, prostě, který chceme potěšit a zároveň jako jim prostě ukázat nějakou naší aktivní hrou, kdy prostě budeme napadat tohle z toho všechno, takže a hrát tvrdě do těla, prostě důrazně a to jsou prostě nějaký základy k tomu, aby jsme vyhráli. A pro nás to prostě bude nějaký další kruček, kam chceme prostě směřovat a Levice prostě jsou ten další kruček, který musíme prostě udělat a dál se prostě posouvat po těch týmech nahoru, aby jsme prostě v tom závěru byli úspěšní a mohli se tady s lidma společně potěšit, no, poradovat pořádně.